Jestli jste si dali nějaký předsevzetí, tak je to úplná kravina, protože předsevzetí vůbec nefunguje, to je jenom vaše lenost. Jo, pokud nechceš makat celý rok, tak je ti předsevzetí úplně k hovnu. Čau lidi, vítám vás u nového videa. První video v tomhle roce 2020. Asi byste čekali, že začneme nějakou šíleností. Chtěli jsme, ale nebyla to úplně čas, takže dneska jdem pořádně zamakat, jo. Čekají nás války v lednu, takže prostě musíme dřít. Dneska si jdem zacvičit tady do CrossFit Plzeň, jo, aby jsme trošku vyměnili prostředí a to. Oni tady mají těžší účinky a tak, takže jdeme sem, jo. Střih a znova. Takže jestli jste si dali nějaký předsevzetí, tak je to úplná kravina, protože předsevzetí vůbec nefunguje, to je jenom vaše lenost. Jo, pokud nechceš makat celý rok, tak je ti předsevzetí úplně k hovnu, takže se na to úplně vyser, jo? Tak jo. Takže máme tady nový rok, samozřejmě mraky předsevzetí, že jo? Takže doufám, že aspoň to vydržíte, když už jste si je dali. Jinak já dneska pojedu trénink, pojedu tahy z chyby a pojedu yoke s kuframa. Jsou to vlastně cviky, které budou ve válkách, takže na to trénuju. A jdu si dát krev a pokud vy chcete ještě krev, tu krev, tak je na skladě posledních pár kusů a pak už nebudou. Takže pokud ještě chcete, tak určitě naběhejte ji koupit. Jasný. Dávám si čistou a občas, občas při tréninku si dám ještě IAčka, ale na chuť, jo. Mají zajímavý šekr. Z toho by měl každý crossfiták radost. Ne kámo, ta krev teďkom, ono to také na tady funguje jako kyselina, takže ono ta krev teďkom vypálí tady všechno to špatný z toho hrníčku, koukej. Ha? A je to. Je tam jenom Rogue Fitness. Fitness a to je teda crossfitácká značka. No ale to Rogue používá i stromení, takže to je v pohodě, to je v pořádku. Začínáš být nervózní na ty války? Jsem nervózní zase už od prvních let, mi to řekli, že jo. Dneska jsem zrovna koukal na závody, vole, na Afriku, na Arnolda, jak tam vlastně Kiliakovský válčil s Pritchettem, vole. Já to koukal, ne Pritchett, tam bude, to je jeden vlastně z aktérů, který tam bude s náma, no, tak jsem koukal, jak tahal mrtvoly 430. Bylo to docela sranda, no. 430, jo? 430, pak tam běhal yoke, 400 pade a 500 pade. No a skončil asi druhý nebo třetí, myslím, takže docela v pohodě soupeř, si myslím. Kámo, hlavně si schovej jedno balení králíčí krve, protože budeš mít značnou výhodu oproti nim, víš to? To právě vždycky, až někoho porazím, tak mu ji dám vždycky. Víš, proč si prohrál? Protože si neměl krev. Tam jsou betly, že jo, o 4 cvikách, které jsou všechny brutální, ty všechny 4 cviky jsou jenom vlastně trojbarský a stromenský. Hodně, je tam jednoručka, jsou tam schyby, je tam hodně mrtvoly, je tam yoke, je tam pneumatika, je tam nějaký trh jednoručky, overhead. Tyjo, co tam ještě je, tyjo? No, dřepy tam jsou, takže samý jako dobrý cviky, no. Ale cítím, že to jde úplně dobře. Trénu teď úplně jiným stylem vlastně, než jsem to dělal do posavač. Dřív jsem se snažil, jako je prostě hlavní cvik na max výkon nějaký, abych měl co nejlepší maximální výkony třeba na jedničku. Teďko mi o to vůbec nejde. Teďko jezdím do maxe, třeba 70 až 100%, že jo, abych se předunavil a pak teprve začínají ty moje série, protože ve válkách
tam jedu všechno na 10, třeba na 10-15 opakování a jde mi o to, abych se předunavil tou těžkou jedničkou a pak, až když už jsem jako v prdeli, tak abych pak teprve začal jezdit ty série na 10, na 15 opakování. Je to kvůli těm válkám, protože tam nemáš čas odpočívat, nemáš čas na nic, takže proto takhle teďkom trénuju. Desetkrát 320 kg jsem v životě nedal a je to vlastně až finálový battle. Je to až finálový battle, kam se určitě dostane Larry, si myslím, takže buďme nohama na zemi, je to nereálný. Já si myslím, že to je pro mě nereálný zatím to dát, nemám na čas se na to připravit. Samozřejmě budu dělat, co budu moc, ale ty mrtvoly tam jsou až jako poslední cvik z těch 5 a to už budeme všichni v prdeli. Jo, záleží na pravidlech, nevím, jaký jsou pravidla, jestli budou povolený trhačky, nevím, co všechno bude povolený, že jo, takže uvidíme. Nevím toho o moc víc než vy. Krasinskýho hovna, ty vole. Tohle zvedám k snídani, kamaráde. Tak jo, já jsem si dal tady mrtvoly, dal jsem si jenom do 310. Mám to teďkom tak, že vlastně vždycky začínám nějakým těžkým cvikem, jenom na jedničky, do plus minus nějakého maxe, jo, třeba 70 až 100% maxe, abych se jakoby předunavil a teď teprve začnu ty cviky. Dělám to proto, že prostě v těch válkách seš furt v píči a prostě tam to není tak, že si přijdeš jak na tréninku, vole, jo, a odjedeš si tu sérii, musíš prostě vědět, jak ty série zvládneš, když už seš v hajzlu. Proto jedu ty těžké cviky jako první a teď teprve začíná můj trénink, jo. Já jsem si dal do 310, víc tam asi nenaložím, protože jsem si vzal málo kotoučů. A no, teď jdem na ty schyby, vole. No, jinak ve válkách vlastně v tom posledním betlu, ve finálovém betlu je 10x250 dřep a pak je 10x320 mrtvola. No píčo, tak WhatsApp, to nedá tady nikdo, vole. 320 10krát. Jako jsou tam 3 nebo 4 frajeři, kteří dávají 400 plus, 430, 440 prčit nebo takhle, viď? Tak pro ně je to asi v pohodě, jo, ale pro nás normální jakoby Čechy, jo, 320 10krát dravku. Pro nás normální Čechy, já bych řekl, že nejsi úplně normální Čech. Ne, tak jsem normální Čech, vole. A ty si řekl, to nedát? Ty to nedá? Ne, tak jako hele, nikdo tam netahá sumem, z těch lidí, co tam budou, nikdo netahá sumem. Všichni jdou klasiku a myslím si, že 320 10krát na klasiku tady v Čechách nikdo nedá, jo? Bez drezů, bez traček, nikdo. Nebo možná jo, jako jo, ale abych zase někomu nekřivdil, ale málo lidí, určitě málo lidí. Tak na ty schyby už zase kecáš, vole, a ho neděláš. Už jsem vystý. Ale podle mě ten týpek, co vymýšlel ten pásek, tak vymyslel i crossfit, no. Prostě někde se stala chyba. Co? Co jsi říkal? Jo, tak lidi, co mě sledují už delší dobu, ví, že já moc jako neholduju těm schybům, nemám to moc rád, jako mám radši jiný cviky na záda, ale jo, určitě jste si všimli, že chodím cvičit hodně s Makulákem teď, on mi prostě naučil striktně schyby, fakt perfektní, aby mi neměl kdo co vytknout a chci mít fakt na 100% a jedu je každý trénink, abych je měl co nejvíc nadřený, protože tenhle cvik začíná první parkour a já prostě nechci vyhořet na největší kravině. Mě třeba dělá problém, dám to málo kdy, jo, nebo třeba plus 50 kg schyb. Nedokážu to prostě dotáhnout úplně na 100%, jak bych si představoval, ale třeba 10krát plus 25 kg dám prostě v pohodě, jo, takže není to jako třeba u mrtvoly, jo, kde prostě dáš maximálku třeba 300, jo, ale nedáš 10krát 290, u těch schybů je to trošku jiný. Nevím, jestli jsem to řekl dobře, jakože mě chápete, že tam ty skoky nejsou takový razantní, jo? Že třeba plus 50 nedám, ale plus 25 dám 10krát v pohodě.
Jo, když to vezmeš na ten přepočet třeba u mrtvol nebo u dřepu nebo takhle, takhle bys to prostě nedal na procenta, když to tak vezmu. Kdo je král crossfitu? Co s tím házíš? Ne, nepotřebuju teď trénovat nějak yoke ani kufry na maximální váhu, protože vím, že tam budou 150 kufry, takže prioritně je pro mě potřeba dát těch 20 metrů s kuframa co nejrychlejší, jo? Takže nepotřebuju tahat, vole, 160, 170 kufry, jako, ale potřebuju tahat 150 na co největší rychlost, takže trénuju spíš dynamiku, dech, jo? A to samý i u mrtvol, všude trénuju teďkom, netrénuju vůbec na maximální výkon. Taky no, tady to. Teď jsem běžel nějaký 2 kila, asi, jako 2 kila jsou ještě docela jednoduchý, je to jako docela určitě lepší než minulý rok, protože minulý rok jsem to cvičil tak 2krát do roka a fakt mi to vůbec nešlo a byl jsem z toho úplně nešťastný. Teď to tak občas pocvičím a zlepšuje se to furt, no. Ale je to disciplína, která mi nikdy nepůjde, tak ji cvičím aspoň tak, abych na ní na závodech nestrácel body nebo taky něco, protože to je pak v prdeli. A kolik je v válkách teda? Sorry. Ve válkách je 10x270 mrtvola, pak je 320 yoke na 20 metrů, pak je 150 kufry na 20 metrů a pak je trh jednoručky 60, od země overhead. Jo, ale pozor, ty betly jsou každý den jeden. To znamená, že jeden den odjedeš battle, těžký jako magor, druhý den battle, třetí den battle, čtvrtý den, takže úplně šílený. Doufám, že se naučil masírovat, vole, abys mi tam vždycky, vole, porovnal celýho, vole, až budu tam dokřivenej takhle, vole. Já doufám, že jsi naučil anglicky, abys věděl, o co go. Jediný, co vím anglicky, je, že 20 kg, 45 liber, abych si to všechno počítal. By mi tam nenakládali špatně, vole. A že se dobře cítíš. Víš, jak je to s těma válkama? Jakmile už je předurčený jakoby šampion válek, tak už to nesvědčí moc dobrotu. Neboj, kotouče, budeme pečlivě počítat. Všechno pečlivě počítat. Proto se učím všechno pečlivě technicky. A ty jsi na matiku dobrý, to už víme, takže... Hele, mě nevojebou. No, doufám, že mě nevojebou. Tady máš $10,000, mě nevojebou. Jenom $, a já... I good feel. Tak co jdeš teďka? Jenom si vezmu pásek. A co jdeš teďka? Můžu. Teďkom nevím. 20, 40, 60, 80, 160 plus 70 je... 230, ne? 230. To je lehký, vole. To si neberu pásek. A jak se máš dneska, Hanzi? Dneska jsem úplně krásně, protože samozřejmě jsem byl na tréninku, dobře jsem se najet. Natáčení se neprodloužilo o 8 hodin. Přišel jsem domů, malej se na mě smál, takže všechno... Dneska je krásný den prostě. Kež bych mohl říct to samý, děkuji ti za rozhovor a měj se pěkně. Takže ty nemůžeš říct, takže jsem tě pozval na jídlo a ty nemůžeš říct to samé. Ale nemůžu říct, že jsem doma a někdo se na mě hezky směje. To říct nemůžu, to potvrdíš, ne? Ty vole, no, až si to Alenka uvidí, tady to pustí, tak dostaneš zase lívance jak svině. Právě bohužel budu doma a to dostanu do držky, takže zase nemůžu říct to. A někdo to má rád, to násilí.
mám už hlad jak hovado, takže si dáme jenom ještě rychlý kufry na závěr a proběhneme se trošku a no, sedem na to, ne? Co? Co? Jo. Ten huk jako dostává. Já teď jezdím ty kufry, zkouším jezdit kufry na huk, jako pokud nemají samozřejmě nějaký madla na Excel nebo něco takového, tak to jezdím na huka. Dneska už ten huk je fakt pěkně v prdeli. Tak jo, máme tady závěr videa, příště se uvidíme u nějaké šílenosti, anebo možná ne, možná u normálního tréninku jako dneska, jo. Takže tam koukejte na huli ten odběr, do prdele, kouká furt 70% odběratelů, vole. Tak jako to nechápu, vole, proč to děláte, kurva. Mě se tam přihlašte, tohle není porno, jo, tam se můžete normálně přihlásit, jo, to nevadí, ničemu, jo. Takže se přihlašte, odběr, zvoneček, lajkujte, sdílejte, odebírejte, mějte se krásně. Teď už se vlastně uvidíme v novém roce, takže doufám, že jste přežili Silvestra a já už jdu domů. It's wild, you can lie like a professor. I don't got the time to put you on a stretcher. I am your innocent dresser. I am just an icon living. I am just an icon living. Icon living. Tak tady ti roustou ty korby, ty krasinský jeden. No jo, budu taky velký. Ha ha ha.